Rolfku, nechceš trochu čaje? To je na mě studený. Prosím vás, nesahejte na ten míček. Proč? Ten míček se musí odehrát z toho místa, kam padne. Mami, nevrce, ten míček se musí... Znám, dovolili byste mi to odehrát z toho místa? Tady od auta. Co tam leste? Co zás tady opatrně? Maminko, skrce, to je těžký, to je jako zabít jalovici jednou ranou. Já dám pozor.